čus. Další díl reakcí na vaše studia u nás na Discordu, takže vykřičník Discord nebo prostě godwin.cz Discord. Můžete přijít do růmky PC setupy, pochlubit se svým PC setupem a nechat si ho skritizovat ode mě nebo pochválit, záleží na tom. Potažmo můžete i nahodit, co máte za hardware, tak jak to třeba tady má zrovna teďka Oscar Fan, a můžete zároveň s tím na mě nahodit i dotaz, co byste chtěli změnit a co bych vám doporučil. Takže, Oskar Fan, ahoj, posílám svůj studentský PC koutek, pošitak jsem složil před dvěma měsíci, dal jsem si podmínku, že PC poskládám za méně jak jednu výplatu z brigády, což se mi povedlo a vešel jsem se do 20 litrů, to je pěkný, i když jsem bral pár komponent jako zánovních. Posledním přírůstkem jsou repráky, v nejbližší době bych chtěl pořídit držák na zdi na kytaru. Uhum. Ten se dá i, jo, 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 to je, to je dobrá věc, no, no jak kytara nestojí na zemi, tak je tam samozřejmě potom méně rizik. Takže PC, MSičková základní deska gamingová, uh, Intel Core i5, já nevím, že ještě furt dneska někdo, sorry, že to řeknu, založený na Intel, prostě AMD rule jo. Chlazení Deep Cool AK40, operační paměť 2x16 GB, to znamená 32, docela dobrý. NVIDIA RTX 360 Tičko, Jo, já si myslím, že to k sobě docela jako sedí. A uh, SDčko 1 zdroj 650 W, Corsair, já bych řekl, že to je docela napnutý, docela jako dost na hraně napnutý, ale OK, proč ne? A NZXT skříň, NZXT jsou fakt boží, jo. Repráky Edifiery, ty nejsou špatný, sluchátka HyperCloud X, hodně oblíbený, co se koukám. A myška HyperX, klávesnice HyperX, a monitor MSI, MSI, Optics. Tak se ukaž. OK, hodíme si to do prohlížeče. Fešák. Skoro jako by tam teďkom stál, jo. A hele, za mě dobře uspořádaný, cable management fajně udělaný, já nemám úplně nic proti. Celkově dobrý, kytara, Borec muzikant. Tady mě trošičku narušuje e, tu souměrnost třeba v rámci stereo jedna jediná věc a to, že tady je reprák hned vedle monitoru a tady je na kraji. Co bych já udělal? Tak tyhle ty věci, tušky, co to je, metr a tak dále, bych hodil na kraj stolu a repráky bych měl stejně souměrně vedle monitoru. Ať prostě mám co nej... A ty, ty edifíry nejsou špatný, jo, ale jestliže já si posadím, takhle mám monitor, jeden reprák si dám sem a druhý sem, tak je to napitel. Dal bych to prostě takhle z monitor, repráky už vedle sebe. Jo, vedle monitoru. Ať si zachovám nějakým způsobem ten stereo dojem, ať to není úplně nějaká marnost, která mě potom může rozčilovat nebo mi deformovat třeba vnímání zvuku. To je asi jediný, co abych tady řekl. Jinak celkově k takovému tomu studentskému setupu za mě je úplně mega OK. Za mě mega dobrý, v pohodě. A není tady co řešit. Líbí se mně třeba to, tady to vypíchnu, že nemáme monitor na noze zapíchlej na stůl, protože ta klávesnice by tím pádem musela kus dopředu, ztratil by tady kus místa. Celkově toto se mně líbí. Je to dobře udělaný, je to ergonomicky udělaný, jediný co prostě fakt přehodí ty repráky. A ještě se mrkneme na vnitřek, sch... o, toto vypadá pěkně, toto je hezký, hezký, učesaný zase, dobře udělaný cable management a vypadá to fajn, za mě dobrý. Jo. Já tady nemám co říct. Nemám tady co říct. Kež bych já měl tak hezky učesaný vnitřek počítače. Kež Ke -he by. To by byla pecka. Mikey SVK. Ahoj, já se přidávám se svým PC setupem, čistě na gaming. Vyměna za 10-ročný notebook, OK. PC case MS MSI, MPG, Velox. Dobře. Základní deska Asus ROG. Mně se strašně líbí Asus uh, Bedny konkrétně TUF. -ka. Já mám TUF GT 501 a budu teďko mít TUF GT 502. Ty bedny se mi neskutečně líbí. Ryzen 9, o, oh, nice, pěkně, 12 jádro. A Arctic Liquid Freezer, vodníček, jasně s RGBčkem. Grafická karta se Sapphire Nitro RX 7800 uh, XT -čko, Gaming se 16 GB, 32 GB RAMky, tady bych se fakt už taky nebál těch 64 v tomhle setupu. A jeden teda Kingston Fury a ještě PC zdroj 85, 850 Gold. Vy docela často chodíte do těch goldů, se koukám. Mě by zajímalo potom třeba v komentářích na YouTube, proč nejdete třeba do Platinum, Titanium a tak dále. To by mě fakt zajímalo. 27. monitor. hm, Hele, byly doby, když jsem si kupoval první 24, kdy to ještě nebylo úplně rozjetý, ty větší monitory tak mě lidi říkají, že jsem blázen, že kupuju zbytečně velký monitor. Dneska mi ta 27 přijde ku podivu i docela malá. Už jako bych viděl třeba orientaci na 32 palcový a podobně monitory, než na tady ty menší 27 a podobně. Jo. Klávesnice Logitech G915 Lightspeed, je za, za docela zajímavá volba, akorát mě třeba zona Logitechy v tomhle rozčilují, že 915 wirelesska, což je jako fakt fenomenální a taky hodně drahá klávesnice, má ještě pořád micro USB, že neudělat nějakou revizi té klávesnice. Stálo by to za to s usb -Cčkem. To je boží kláveska, která je drahá jak, jako HROM, tak a má micro USB. Proč? <laughs> a k tomu ROG Chakram x Origin. Chakramku mám i já k pisičku a tam myš je výborná, tam myš je fantastická. A JBL repráky, ne sluchátka, ne repráky. OK. Pojďme se na to podívat trošičku větším. Piu. Hm? Mega maximálně jednoduchý setup. Co znamená, do PCčka mám připojený monitor, klávesnici, myš, sluchátka, čau, dál, nic. Neřeším absolutně nic, jo. Žádný blbosti, žádný nesmysly, nic kolem. Jednoduchá rohová deska, podsvícení, toto je fakt maximum simplicity. Držák na zdi, na monitor, maximální možná jednoduchost. Co tady na to chceš říct? Chceš na to říct něco špatného? To je tak, tak osekaný a tak vlastně minimalistický setup, že nemá ani depráky. Tady je všechno vystřelené do vesmíru. Pryč prostě. Tady je to jenom počítač. A mně to možná přijde trošičku jako plitvání místem, protože jako nějaký poličky, víš, a ten prostor víc využitej, aby se mohlo využít i dál pracovně, nejenom k sezení u počítače a ať už hraní nebo hledání věci na internetu, dal by se z toho udělat takový jako komplexnější koutek, kde zvládneš dělat víc věcí, než jenom fungovat s PCčkem. Trošičku mi to přijde jako dost nevyužitý potenciál celého místa, ale na tohle toto není co říct. Možná tak jediný, co bych řekl, jako co vidíme, oko hní do picha. Modrý podsvícení na JBLkách, modrý podsvícení na myšce, modrý podsvícení v kompu a brutálně rozjetý RGBčko na TG915. To je asi jediný, co já bych tady řekl, jako hledal bych to trošičku jinak. Jo, tady bych to prostě dal taky do modré už. A nebo z toho udělal kompletně barv, barvný cirkus, ale já mám rád, když to svítí v jedné, maximálně ve dvou barvách. Ale chápu, že tohle je gamerský nastavení pro nějakou hru a tím pádem to prostě nebude mít sjednocený. Jo? Přesto všechno bych si to prostě nějak sjednotil. Ale nevypadá to vůbec zle. Je to prostě mega maximálně jednoduchý setup. OK. Přiuch. Wow, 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 OK, OK, semka chci dojet. Semka chci dojet. Nice. Pojďme semka. Petr Kr. CPUčko. Ryzen 9K. Jasně. A s Liquid Freezerem Arcticem. GPU 480, 16. Jasný. Ramky 64 GB Corsair. Nice. Pěkný. A 4 TB SSDčko. Ty vado. NVMe od Kingstonu. Hmm, tady je někdo vatář. Další SSDčko je dvouterový Samsung Evo deska je gigabyte. Já mám radši, já mám radši Asusy vlastně obecně, jo, v tom hardwareu. Zdroj Asus ROG Thor, ne, ne, fakt, dobrý, 1000W Platinum 2, velký palec nahoru, Tower MSI MPG Velox, monitor Asus ROG, Tio, tady, tady někdo jede těžce jako nastajlovaný, tyjo, těžce nastajlovaný, takže Swift, potom myška Harpe, no počkej, monitory teda, a ROG Swift a ViewSonic, myška Harpe a Razer Basilisk a k tomu Logitech G Pro, ty jo, tady to fakt litá, no, to množství myší. A keyboard, a ROG Falchion, a G915 TKL, -ko. OK repráky Z900, z od Logitechu. Ty z 90 česky jsou výborný. Vůbec jako v tomhletom nějakým omylem, nějakou haluzí Logitech velmi exceluje v těch reprácích. Fakt je uměj a dělají je dobře. A poslední sluchátka z Arctis Steel Series 7P Plus a Razer Barakuda Sennheiser HD 660 S2. A ještě duo té, oh, tady, tady, je, tady je to jako trošičku hodně bláznivý, týho, tak pocem, pocem. Ty to, to je, je strašný mazec. Kabelový sluchátka, bezdrátový sluchátka, myš, ty je to, je, to fakt, je to fakt šíleně nastřelený. Ale neřeknu, že je to nějak špatně. Hele, dobře, jo, dva monitory nad sebou jsou taková zvláštnost. Docela by mě zajímalo využití dvou monitorů nad sebou, na rozdíl třeba od toho, že si dáš dva monitory vedle sebe. Jo. Usazení repráků, víceméně jako pět jedničky, kde jsou ty další repráky, nevíme, ale to nevá. Hele, koule z mé Belixu, docela úlet, že si ji dáváš na nohy, jako tady ten bobek. Přišel mě zbytečně drahy za litra jsem měl, nebo za 12 jsem měl fakt upovat, nechtěl, jinak se mě taky líbil. Uh, tady jsme na spoustě příslušká a poschovávaný věci a router tam vidím. A tady jsme, počkej, to má je fakt lampovej zesík. Uh, dobře, dobře, tyjo starý dobrý lampičky a k tomu samozřejmě kvítka. A teď přichází na řadu pěkný podsvícení, to je hrozně OK. Jo, tady je vlastně těm reprákům, tady je sabík ještě. Řekl bych pěkný podsvícení, celý slazený do těch měkkých tónů a e, je to takový, je to takový hrozně atypický. Jo, ale celkově bych řekl, že je to strašně pěkně sladěný, jako lahodí to oku. Jo, i ty lampy vystavený vypadají mega dobře. Toto se mě tady líbí, že ten kontejner s těma šuplíkama nejspíš kvůli tomu topení jako nejde úplně otevřít, ale to vlastně úplně nevadí. Proto zároveň slouží jako odkladná plocha. Celkově toto vypadá strašně zajímavě. Je to takový, jak je to stavěný do výšky, tak to na mě působí tak jako zvláštně, ale ne nepříjemně. Jo? Vypadá to fakt pěkně a vypadá to zajímavě. Akorát nevím, jestli bych si třeba dal prohnutý monitor a nad něho placatej. Jestli bych třeba taky nechtěl trošku prohnutej. Jo, ale tohle vypadá fakt dobře. A zase tady vidíš, jo, jedna klávesnice, druhá klávesnice. A je to fakt hrozně crazy. To je úplně extrémně bláznivý level, ale vypadá to velmi dobře. Mně se strašně moc líbí to barevné sladění. Jo, to učesání a pojď ukažně vnitřek kompu. No, jo pěkně učesaný. Mně se líbí i ty, uh, i ty RGBčka na ramkách, ale musím nechat, že já sám vlastně v kompu nemám víceméně žádný RGBčka, protože až do nedávna jsem počítač měl absolutně schovaný a teprve teďkom, teprve teďkom, jak se do toho dostávám a budu stavět nový počítač, tak se dostává do levelu to PC, že bude vystavený a bude vidět, takže když bude zapnutý, tak bude hezky prosvícený. Jo, a bude svítit prostě do svého okolí přes, přes skleněné desky, tak e, ta TUF 500 gt 502 má i čelní, skleněný čelní panel, takže to bude jako hodně markantní a tam si s tím potom hodně vyhraju. A tohle vypadá fakt dobře, no. Toto je fakt jako velmi, velmi příjemně sladěný. OK, a ještě jeden setup. Markinom. PC, Fractal Design. Mm. I9, k tomu 470 Ti na to se chystám, na to si brousím zoubky. Corsair DDR5, -ky. kolik? Tak, motherboard TUF Gaming, jasně. SSDčka od Samsungu a od Western Digitalu. 2 tb a 4 tb Corsair RM850X jako zdroj a vodníček NZXT Kraken. NZXT u měj. Jo, ti v rámci té práce s teplotou jsou na tom fakt velmi dobře. Monitory MSI 165 Hz 24 palců a Samsung 75 Hz 24 palců. Mhm. Mikrofon Audiotechnika AT2020, řekl bych velmi dobrý mikrofon, zvukovka Steinberg, UR242, neznám, rád se mrknu. A nějaký Philips Repro soustavy, co jsem si ukradl v obýváku. Dobrý, dobrý, dobrý. A myška Logitech G Pro a Superlight 2 klávesnice CZC Dwarf a držáky na moritorii, Alza Allegro. Jsou velmi populární, Alza Allegro nejsou vůbec špatný. Souhlasím, no. Omlouvám se ten nepořádek vpravo dole, testuju mix, který mám zapůjčený. Tak se ukaž. Fú, pěkný. Hele, I am lazy, I am not lazy, I am just on my energy saving mode. Akustický panely, to podkrovíčko zapracované. mě se prostě hrozně líbí to jsou, myslím, krky, to jsou krky, ne, filipsy, říkal, filipsy monitory, že? Repráky, ale vypadá to normálně s těma žlutýma membránama, jako kdyby to byly krky. Docela zvláštní je ta pohledovka, že sedíš tady, na to, že sedíš někde tady, tak mně přijde tady ten monitor v docela ostrým úhlu, papírování, jasně, tady ty zápustný tunely se mně hrozně líbí, ze zásuvka a podobně. Do té doby, dokud tam nenecháš nějaký USB, nebo něco zaražený a nechceš to celý zatřískat do stolu a neurveš to. Jo. Trošičku maličký nepořádek tady je, ale víceméně všechno funkční. Docela se mě líbí tady tohleto zapracování zvukovýho zvukového ramene celého, což mě přijde jako, je to obdobný systém, jako já mám tady od Gravity a drží mi to ten mikrofon vlastně nahoře. Jo. Není to žádný rameno na pružinových kloubech, ale všechno si mechanicky šroubama zajistíš. Router, ten je trošičku fakt jako masakré, klávesy, nice. Celý je to takový strašně zvláštní, ale líbí se mi ta bedna, líbí se mě ten case. To vypadá hrozně dobře. Celkově to vypadá velmi dobře. A ještě teda bych tady dal ale jednu výtku. Jednu takovou jako maličkou výtku k tomuhle. Tak tady nelicují ty panely, nebo to je vodlesk. Nelicují ty panely, nebo je to vodlesk? To možná bude odlesk. Ať nekéruju. Ale... A jako vypadá to celkově dobře, no. Možná by to chtělo vyfotit trošičku jinak, aby tam byly nebo nebyly ty odlesky, abych se, aby jsme se ujistili. Ale celkově to je to takový jako hudební koutek s částečnou, s částečnou difuzí zvuku. Já bych teď řekl, to dělej tady ještě kousek. Jo, ať ten roh je fakt jako difuzovaný, ať má nějaký, nějakou práci s akustikou ať se ti nikde neláme ten zvuk a nevrací se a nedělá třeba reverb nebo něco. Jinak za mě zase, pěkný setup. Tady, tady jako není moc co vytknout. Co chceš tady řešit? Možná ten cable management, že bych si s tím trošičku vyhrál, ale jako co chceš dělat s káblem od klávesnice, kam to chceš poschovávat, jo? To jsou věci, které vlastně jako úplně moc schovat nejdou. Já jsem to řešil i u sebe, když jsem vlastně vymýšlel, jak skomponovat a zakomponovat celý ten zdvíhací stůl, kde to z 80 cm jde o 40 cm nahoru do metru 20. M. A furt se nad tím přemýšlel, jak to mám vlastně udělat, aby, nebyl vidět, aby nebyla vidět kabeláž. To neuděláš. Protože e, mám tady hodně kabelů. Dneska jsem to měl celý rozebraný a buď to by se mě zdvíhali počítače ze stolem, což OK, to by vůbec nebylo špatný, ale do počítačů mě jde hodně kabelů z druhé strany. Takže stejně by se ty kabely zvedaly a stejně by to bylo vidět. A možná, že by ty konektory byly namáhané v okus víc, než když mě počítač stojí na zemi a nějaký snop kabelů se prostě trošičku zapře a položí se někam. Jo, protože takhle, když byl ten počítač nahoru s tím stolem, tak by se tam táhla plná váha těch kabelů na konektory na desce a podobně a to asi jako úplně nechceš. Jo, a PC to tady má pět kabelů, který jsem jako řešil, že by se mohli nějak udělat, pak tam máš zase napájecí kabel. Zase ti tam leze nějaký kabel nahoru. Takže nikdy se nevyhneš tomu, aby jsi ty kabely někde nějak neměl. Aby to prostě bylo absolutně 100% čistý. Leda tak, že by si chtěl třeba 4 metrovou napájecí šňůru a po noze ji táhl nahoru a pak do počítače a fakt to někde jako úplně extrémně maskoval. Takže já až dodělám tady tuhle tu stolní desku, tak e, uděláme nový studio tour. Tady se fakt jako hodně věcí změnilo, hodně věcí se udělalo jinak. A budeme pokračovat dál s těma studiama a budeme rozvíjet e, další a další budgetový studia a budeme samozřejmě přibalovat na velikosti toho budgetu. Teď jsme se odrazili od 5000 korun a půjdeme dál. A zároveň s tím ještě to řeknu jednou, to, co jsem říkal na začátku, pokud budete chtít, přijďte za náma na Discord, do roomky PC setupy a přijďte se pochlubit se svým setupem. Přijďte nám to ukázat, jak to u vás vypadá a klidně se můžete zeptat, co byste chtěli změnit nebo můžete i navrhnout něco sami a rozepsat se. Budu za to mega rád. Jinak děkuji všem, co zatím poslali svý setupy a ještě tam něco v zásobě je, takže se toho nebojte a pojďte do toho. Děkuji všem, cením si vaší odvahy, a těším se na další. Vy na YouTube zároveň s tím jdete v odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch, čekněte mi kofí, čekněte i můj Instagram a TikTok. Mějte se krásně, čau, čau, čau a díky ještě jednou.